Prinášať produktové riešenia v oblasti elektrotechniky zákazníkom takmer na celom svete je poslaním spoločnosti SOS Electronic už viac ako 30 rokov. Jednou z oblastí, ktorej sa venujeme, sú laboratórne stoly spoločnosti Diametral, ktoré sú určené na výskum, vývoj, no najmä vzdelávanie študentov. Som Jozef Verbovský a dovoľte, aby som vám predstavil realizáciu pre strednú priemyselnú školu Jozefa Murgaša v Banskej Bystrici na Slovensku. Praktická výučba študentov je najmä o overovaní si teoretických znalostí, ktoré sa študenti naučia na iných hodinách. Jedným z tých, ktorí takúto výučbu s deťmi vykonávajú, je pán inžinier Michal Mišurda a ja som veľmi rád, že práve mám túto jedinečnú možnosť sa s vami rozprávať. Pán učiteľ, ako prebieha štúdium alebo ako prebieha výučba v týchto miestnostiach? V laboratóriách na tejto škole si žiaci overujú teoretické vedomosti, ktoré nadobudli na hodinách elektroniky a elektrotechniky a v týchto laboratóriách si overujú platnosť všetkých poučiek v praxi. Zároveň nadobudajú základné zručnosti so zapájaním jednoduchých elektronických obvodov a oboznamujú sa s bezpečnosťou práce pri práci s elektrickou energiou. Pracujeme na bezpečných napätiach, takže nie je to pre nich nebezpečné a myslím si, že veľmi im to pomáha pre splynutie alebo pre prenesenie teoretických vedomostí do praxe. Veľmi sa mi páči vybavenie laboratóriami novými stolmi, pretože oproti pôvodným, ktoré boli iba na spodku rozmiestnené prístroje a prívody napätí alebo pracovných napätí, v tomto prípade pracovná doska je určená len pre rozloženie meracích obvodov a meracích prístrojov, kdežto zdroje a napájacia časť je umiestnená vyššie a zostáva viacej miesta na meranie daných zariadení a pracovisko je oveľa prehľadnejšie, ako to bolo predtým. Partnerom spoločnosti SOS Electronic pri zabezpečovaní miestností laboratórnymi stolmi je spoločnosť Diametral. Pán Majtas, prečo by sa mal zákazník rozhodnúť pre toto riešenie? Stoly Variolab je komplexní řešení problematiky elektrotechnického vybavení na v podstatě jakémkoliv pracovišti, ať se jedná o školní učebnu, anebo se jedná o pracoviště nějaké továrně. Pro školy je výhoda v tom, že učitel má plně pod kontrolou činnost všech žáků, kteří jsou v učebně, protože k tomu používá ještě ovládací pult, který může zapnout nebo vypnout jednotlivá pracoviště. Co se týká vybavení té přístrojové nástavby, ona může být integrovaná jak ve výšce nad pracovní deskou, tak může být i položená přímo na pracovní desce. To je potom třeba ve školách, kde potřebují, aby žáci viděli na tabuli. Tohleto řešení se zavěšenou nástavbou má výhodu v tom, že celá pracovní plocha je volně k dispozici na práci, kterou tam žáci prakticky vykonávají, právě na základě toho, že se něco naučí v teorii a potom v praxi si to můžou ověřit, co vlastně ve skutečnosti vymysleli. Co se týká obsahu té přístrojové nástavby, ona může být vlastně v základně ve dvojím provedení. Buď to s třífázovým napájením, což je tento případ, nebo jednofázovým, což je hlavně pro učebny, kde se učí slaboproudá elektronika. U toho třífázového napájení je výhodou, že tam můžete samozřejmě zapojovat i elektromotory třífázové, můžete na nich provádět měření a podobné věci. Jinak, jak je tady dobře vidět, tak celá ta nástavba se skládá z jednotlivých dílů. Ty díly to jsou vlastně přístrojové moduly a ty přístrojové moduly jsou v tuto chvíli nabízené ve škále zhruba asi 120 různých typů. Takže dá se vybrat od obyčejných elektrozásuvek, třífázové zásuvky, napájecí stroje DC, střídavé napájecí zdroje, ovládání přes autotransformátory proměnné. Takže ten sortiment je opravdu velice široký. Pokud se učitel bude rozhodovat o vybavení své budoucí učebny, je vhodné si především říci, co se bude v té učebně vyučovat. Pokud se bude jednat o silnoproudé elektrotechnické obory, kde se máme učit něco o točivých strojích, tak je vhodné určitě nakoupit stoly, které mají třífázové napájení. Protože v tom případě vám umožní použít modul tohoto proměnného třífázového autotransformátoru a můžete potom žákům krásně definovat, jak se otáčení motoru chová při různém napájecím napětí. To je jenom jako malý příklad, jinak samozřejmě těch možností je víc.
Pokud se bude jednat o učebnu, která se bude týkat elektroniky a elektronických obvodů, tak tam nám stačí stoly, které budou s napájením jednofázovým, protože tam potom těžiště je v tom, že máme různé stejnosměrné zdroje, měřící přístroje a ty žáci pracují s malými napětími, většinou stejnosměrnými. Sme radi, že sa v spoločnosti SOS Electronic pri ponuke laboratórnych stolov stretávame naozaj s veľmi veľkým záujmom. Stredná odborná škola technická vo Zvolene na Slovensku je skutočným dôkazom toho, ako môže nová moderná technológia pomôcť vzdelávaciemu procesu študentov. Z mého pohledu tato učebna představuje určitou kombinaci stolu Variolab se systémem VarioClick. Vysvětlím, o co se jedná. Zde je klasická přístrojová nástavba od Variolabu, kde jsou osazeny přístroje, které v podstatě známe, zásuvky, proměnný regulovaný napájecí zdroj, střídavý zdroj, stejnosměrný zdroj, multimetr, zde je dekáda, zkoušečka a jistící a napájecí modul. Ovšem, tento stůl je doplněn o perforovanou desku, kterou standardně používáme u systému VarioClick, což je výukový systém pro praktickou výuku zapojování elektrických obvodů. Především je to vhodné pro vybavení odborných učilišť, kde žáci se šroubovákem v ruce se učí zapojovat reálné vypínače, zásuvky, jističe. Aby jsme jim tu práci maximálně usnadnili, tak jsme vymysleli tento systém, kdy není potřeba zásuvky, vypínače, všechny elektrické přístroje, které žák potřebuje do obvodu, aby museli připevňovat na nějakou desku, třeba z hobry nebo něco podobného, ale je tady ta perforovaná deska, na kterou se velice jednoduchým způsobem dá nacvaknout takovýto panel a ten panel drží a má na sobě namontovaný určitý přístroj. Může tam být zásuvka, vypínač, elektroměr, v podstatě cokoliv, jistič. Pokud skončí výuka a učitel chce, aby se to pracoviště uklidilo, žáci rozpojí elektrické vodiče, kterými jsou ty přístroje zapojené a vlastně jednoduchým pohybem, zatlačením odmontuje určitý prvek a dá se uložit někde mimo učebnu. Na tento systém navazuje potom výukový panel Unovolta, kde tyto panely jsou v určité řadě, která navazuje jak na silnoproudé obvody, tak potom třeba i na automatizaci a jiné. Tady v podstatě máme příklad domovního rozvaděče, kde není potřeba pracovat tímto způsobem, to znamená, nemusíte jednotlivé přístroje nacvakávat na tu pracovní desku, ale v tomto případě se ten žák vyloženě soustředí jenom na zapojování obvodu. To znamená vymyslet princip, jak zapojit, nikoliv jak šroubovákem zašroubovat nějaký drátek. Takže tohle je, já bych řekl, taková jako pro průmyslováky práce, kdežto tohle je především orientováno na učební obory. A v tom je vlastně ten základní rozdíl. Těch panelů je samozřejmě celá řada. Výhodou je, že ty panely můžou být vzadu vybaveny háčky a potom se dají právě navěšovat na ty perforované desky a pak se vlastně oba ty systémy dají takhle jednoduše mezi sebou kombinovat. Takže zase je to další rozvoj celého systému Variolab, VarioClick a Unovolta v jednom. Můžu si pohrát tím, že tady máme praktické zapojení jednoduchého vypínače, obvod jde přes elektroměr elektronický a je na spotřebič zapojen. Tady jsou to vlastně dvojice žárovek, které simulují nějaký spotřebič. Může to být žárovka, může to být zásuvka, může to být pračka, může to být cokoliv. Tady se jasně jistič, když schodíme jistič, vidíte, přestane svítit, nahodíme jistič. Tady je kombinace jističe s proudovým chráničem. Tady je časové relé, kde se dá naprogramovat určitý čas, kdy se má vypínat topení, zapínat topení. Tady máme stykač v obvodu. Znamená, tohleto představuje skutečně obsah jednoduchého domácího rozvaděče. Moderné technické vybavenie odborných škôl je istotne veľmi nevyhnutné pre neustále skvalitňovanie vyučovacieho procesu.
Pán Halaj, aké vidíte vy prínosy tohto riešenia z pohľadu zástupcu riaditeľa pre odborné predmety a prax? Nakoľko materiálne vybavenie našej školy, a nielen našej školy, ale celkovo škôl vzhľadom na financovanie škôl je už morálne zastaralé. Snažíme sa získavať finančné prostriedky aj v rámci projektu IROK na modernizáciu výučby, kde sme v podstate získali finančné prostriedky na zrealizovanie 2 učební slaboprúdovej a silnoprúdovej technike, nakoľko naši žiaci chodia na odborný výcvik mimo školských dielní, kde sú konfrontovaní v podstate s najmodernejšími materiálnymi učebnými pomôckami a tomuto trendu sa snažíme aj priblížiť aj my a zabezpečiť im takú výuku, aby v podstate všetky tieto atribúty samozrejme spĺňali. To z hľadiska ergonomie práce, modernosti, ale aj, a čo je najdôležitejšie, z hľadiska tohto študijného odboru aj bezpečnosť práce. Samozrejme, dostávame spätnú väzbu od žiakov, ako som už spomínal v úvode, že keď chodia na ten odborný výcvik, oni sa stretávajú aj s výrobcami, aj s tými rôznymi učebnými pomôckami alebo materiálnym vybavením a práve na základe toho, čo dostávame od nich tú spätnú väzbu, sa snažíme na toto reflektovať a dovybavovať a vybavovať tie učebne tak, aby v podstate s tým, čo sa stretávajú už počas štúdia, aby v podstate na to nadviazali aj v tej praxi. Samozrejme, keď to porovnáme s tým, čo sme mali doteraz a keď to žiaci videli, boli úplne nadšení. Tá výuka samozrejme dostáva úplne iné rozmery. Je to vidieť aj na dochádzke, to znamená viac ich baví chodiť do školy, viac ich baví s tým pracovať. Sami hovoria, že to je moderné, úplne inak k tomu prístupu. Takže je to maximálnym prístupom nielen z pohľadu modernosti výučby, ale prístupilo to aj k tej kultúre školy, k tej vyučovaciemu procesu. Radšej chodia, radšej robia. Samozrejme, aj tie výkony sú potom aj na tých známkach vidieť. Ak sa chceme baviť o tom, že v podstate aký je trend v dnešnej dobe, ako nastupuje priemysel 4.0 a všetko, čo s ním spojené, tak samozrejme, ak majú školy držať krok s praxou, tak asi to je absolútna nevyhnutnosť ísť takouto cestou a využívať všetky možné prostriedky, či už cez projekty alebo cez iné financovanie, rôzne projekty, aby sa k takýmto moderným učebným pomôckám a didaktickej technike dopracovali. Ako môžete vidieť, možností a variácií laboratórnych stolov Diametral je naozaj veľmi veľa. Ak aj vy uvažujete o tomto riešení pre vašu školu či inštitúciu, budeme veľmi radi, ak nás budete kontaktovať. Všetky dostupné informácie nájdete na webovej stránke sos.sk.